Dobrý den. Máte taky hlad? Dnes půjdeme raději do restaurace. Asi jsme nebyli všichni na recepci, na rautu, na garden party, ale v restauraci tu známe všichni. I když jdeme třeba jen do hospody, jdeme do společnosti. I tady platí určitá pravidla chování. No tak... Já mám žízeň. Ty odněkač znám. Napij se se mnou, dupnem si. Ty nápuko, napij se se mnou. Já nemám chuť. Samozřejmě, že takto necitlivé pozvání na panáka nelze přijmout. Pro větší názornost si dnes vybereme restauraci takzvaně lepší. Věřte, že v restauraci nižší kategorie se nižším nárokům přizpůsobíte snáze, než naopak. Promiň, kamaráde, voleno to. Platím. Ale jestli ty ten špaček z televize. Já mám dneska na rozky. Dohromady, prosím. Ne, zvlášť. Vždy je dobré si předem něco o restauraci, kam míříme, zjistit. Podle toho se i oblékáme. Do luxusnější restaurace, obzvláště večer, se hodí pro pána tmavý oblek a podobně konzervativní oblečení i pro dámu. Proč si mě nepustil dovnitř jako první? Nemají snad ženy přednost? Mají, ale s jedinou výjimkou, miláčku, a tou je právě restaurace. Víš, to je starý zvyk z dob, kdy restaurace nebyly tak bezpečné jako dnes a muž tvořil jakýsi štít. Až budeme vycházet, půjdu já jako poslední. Co kdyby si po mém odchodu ještě strhla rvačka o tebe? Muž pomůže dámě z kabátu, číšník nás přivítá a uvede ke stolu. Muž mu přenechá roli hostitele. V dobré restauraci bychom si měli místo rezervovat. V dobrých restauracích totiž bývá obvykle plno. Já si dám portské. Já si slivovici. Dobře. Tam mám sedět u zdi. Ano, společensky významnější osoba musí mít komfortnější místo. Máš rozhled po celé místnosti a nebude tě obtěžovat procházející obsluha. Pán by si neměl sundavat sako bez toho, že by se dále dovolil. Určitě by si ke stolu neměl jako první sednout muž, dáma si sedá jako první. Pán by si neměl zapalovat cigaretu bez toho, že by se dovolil společensky významnějších osob. Dáma si nepoloží kabelku na stůl, jestliže je takto velká. Na stůl patří jen malá kabelka, takzvané psaníčko. Neobtěžujeme ostatní hosty. Cokoliv potřebujeme, vyřídí číšník. Dáma by se neměla u stolu upravovat. Ubrousek neslouží k tomu, abychom jim čistili příbory a sklenice, ale pouze k tomu, abychom si ho položili na klín, nikoli v zalímec. Prosím tě, nekouř. Vůbec nemám kouřit. Tak prosím. A jedna dobrá rada. Pánové si mohou ubrousek nenápadně lehce zasunout za opasek. V luxusní restauraci se nelekáme, když nám ubrousek na klín decentně položí číšník. Tak už máš představu o tom, co si dáš? Tě, tady nejsou ceny? Ne. Prosím, vyberte si. A tak to je hodně dobrá restaurace. Jídelní lístky pro dámy neuvádějí ceny, aby se dámy nemusely upejpat. S kaviárovým přelivem 230 korun. Zvěřinový steak na špenátovém lůžku 280 korun. Když už jdeme na večeři do lepší restaurace, měli bychom být smířeni s vyššími cenami. Steak na zeleném pepři. To si dám. Já jsem uvažoval o těch flambovaných husích játrech, ale nejsem si jist. Je to dobrá volba? Perfektní volba, to je delikatesa. Tak jo. Děkuji. Co je to flambování? To je příprava pokrmu přímo u stolu hosta. To se polije vhodným alkoholem, zapálí. Neznáme-li úpravu jídla, nesteďme se zeptat číšníka, jak je připraveno. Potěší ho, budeme-li si vybírat se zájmem a pečlivě. V pařížské restauraci bychom číšníka dokonce urazili rychlým výběrem. Dobrý večer, já přicházím s nabídkou vín. Kolega mě informoval, že si dáma objednala pstruha, bude tedy pít bílé. A pro pána k flambovaným jatýrkům bych měl červené. Navrhuji Chardonnay, ročník 2000, a pro vás chilský merlot z vinice Tarapaka. Mimořádný zážitek.
To není přilbice pruského pěšáka, ale poklice, které se říká kloš. V lepších restauracích se užívají k tomu, aby pokrmy zůstaly teplé, aby omáčky nevychladly a vůně nevyprchaly. Pánové ještě nejedí? Správně. Jíst začíná vždy žena nebo nejváženější osoba u stolu a teprve po ní následují ostatní. Máme-li na stole založenou sadu více příborů, odebíráme je při jednotlivých chodech vždy zvnějšku směrem k talíři. Tak se nespleteme a použijeme na každý chod ten správný příbor. V některých restauracích nám ovšem na každý chod přináší příbor zvlášť. Po dezertu a kávě si kuřáci již mohou dopřát doutníček. Měla si zdát tu rybu. Vždyť víš, že jsem alergická na ryby. Žádná alergie na ryby neexistuje. Říkám ti to pořád. Co je? Já jsem ještě nedojedla. Pak jste ovšem vyslala špatný signál. Měla jste příbor přikřížit. Takto. To znamená, že budete ještě pokračovat v jídle. Tak já už končím. Látkový ubrousek nepatří do talíře, ten ponecháme složený vedle na stole. Nechal mi tu talíř. To já bych doma nikdy neudělala. A pak, že si mě vzal do lepší restaurace. V dobrých restauracích číšníci servírují všem hostům u stolu jídlo současně. A stejně tak odebírají použité nádobí, až dojí poslední host ze společnosti u stolu. Účet, prosím. Počkej, to je moje práce. Ale jídlo přece platím já. Ale ne v restauraci. Výjimkou jsou manažerské obědy, kdy žena pozve obchodního partnera. Pak může zaplatit sama. Cože ty mu dáváš tak velké spropitné? Přinese nám všechno do koruny zpátky, pak teprve se rozhodneme. Taky jsem mohl zaplatit kreditní kartou a spropitné připsat k účtu. Kolik jsi mu dal? 10%, to je všude na světě stejné, u nás jako v Americe. Jo. Než odejdeme od stolu, ujistíme se, že jsme odložili ubrousek. Tak jak jste se najedli? Málo a draze? Přesto se příští týden sejdeme opět u stolu. Nashledanou.